První reálné nasazení podle mého názoru bylo nasazení v roce 96 v operaci IFOR, kdy vlastně velitel kontingentu tehdy byl plukovník Šedivý a vlastně všichni velitelé praporů a valná většina velitelského sboru brigády se na té operaci podílela. Co se týká našich vztahů, já bych řekl, že zpočátku úplně přirozeně byly poměrně dost, řekněme, poznamenané nedůvěrou. Co vlastně čeští vojáci umí, jak se budou chovat a jak se budou chovat v konfliktních situacích, kdy všichni předpokládali, že budeme stranit jenom jedné straně. Ale velmi brzy naši partneři poznali, že možná jsme trpěli nedostatkem schopností komunikovat v angličtině. Že jsme neměli úplně nejmodernější techniku ve vztahu k našim partnerům, co se týká například spojovacích prostředků, satelitních prostředků, prostředků pro vidění v noci a podobně. Ale na druhé straně vysoká profesionalita našich vojáků a schopnosti našich velitelů našim partnerům ukázali, že jsme skutečně dobří vojáci a já myslím, že po necelém roce čeští vojáci byli považováni za velmi, velmi výkonný, velmi schopný a velmi spolehlivý partnery. V té době já jsem byl kapitán a byl jsem na funkci velitele roty, takže nejsem schopen tyhle věci posoudit z pohledu třeba generála Šedivého, ale tak, jak jsem to viděl já, tak jak my jsme měli možnost spolupracovat, ať to byli Angličané, Kanaďani nebo kdokoliv další, tak si myslím, že jsme jako armáda obstáli velice dobře a že bylo vidět, že ten pokrok po roce 89 v té armádě směřuje správným směrem. Od toho roku 96, potom dále v té 12leté historii brigády byla spousta, byla to řada zahraničních cvičení, mezi ty nejvýznamnější bych asi uvedl cvičení ve Spojených státech Cooperative Nugget, kde jsme se dvakrát po sobě účastnili. Byla to potom celá řada dalších operací v zahraničí, ať už to bylo pokračování operace IFOR, návaznost na to potom operace S4. Dále jsme se potom jako vojáci brigády rychlého nasazení nebo jednotlivých praporů účastnili vlastně všech operací, které běžely na Balkáně, ať to byla Bosna, ať to bylo Kosovo, ať to byla Makedonie. Přirozeně potom dále, jak nabíhaly různé konflikty a problémy s bezpečností ve světě. Naši vojáci se podíleli na ochraně chemiků v Kuvajtu a v Iráku jako takovém. V současné době se začíná připravovat jednotka do Afganistanu, takže dá se říct, že vlastně všech operací, kterých se účastnili jako stát, se účastnili i příslušníci brigády rychlého nasazení. Čtvrtá brigáda rychlého nasazení, tak zažil jsem zahraniční misi, zažil jsem prostě zajímavý cvičení, lítal jsem ve vrtulnících, skočil jsem padákem, prožil jsem prostě různé věci. Bylo to strašně zajímavý, ale pro mě, jako pro kaplana, prostě když se řekne ta brigáda, tak se mi vybaví spousta tváří, spousta osudů, prostě výborných lidí a přátel, který mi ta brigáda dala. To je prostě něco takového podstatného, co když se řekne čtvrtá brigáda rychlého nasazení, tak se mě prostě vybavuje.
poslední bohoslužbu, kterou jsem měl u 4. brigády rychlého nasazení, přišli 2 vojáci. Teď tady na tom posledním cvičení těch vojáků tam bylo téměř přes 100. Myslím si, že prostě v armádě je spousta lidí, kteří hledají Boha. A když prostě zazní, že se bude konat bohoslužba, tak tam mnozí jdou s tím, že prostě uvidí, jdou tak jako ze zvědavosti. Mnozí využijí tu bohoslužbu jako možnost si trošku se občerstvit, trošku si